Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 3. 74. 47. 58. 41. 30. 28, 15, 52, 63, 49, 36, 6, 16, 13, 46, 48, 72, 60 a číslo 42. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 7, 2, 9, 5 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.